Tak jmenuji se Miroslava Jiříčková, Zaslovodna Kočková. Narodila jsem se 27. dubna 1945. Jsem rodačka ze Strašic, do školy jsem chodila ve Strašicích, učila jsem ve Strašicích a Strašice prostě miluju a jsem strašická prostě. Jo. Narodila jsem se 27. dubna a to byl konec války. Tak naši měli strach, co by se tam stalo, že se tam může i střílet, to se nevědělo. No tak třetí den po tom, co jsem se narodila, tak protože jsme byli velcí přátelé s paní Vokáčou, tak mě můj táta odnes s Vokáčou a my jsme tam přežili. No takže také to dobře dopadlo a já jsem ve 3 dnech byla u Vokáčů. No. Dcera pana Vokáče jsem byla Věruška, budu říkat Věruška. Tak o 10 let byla starší. No a ona vždycky přišla v červnu a postavila se do toho okna tam k nám a koukala a jako z toho okna a plakala. Jako malý dítě jsem říkala, proč ta Věruška plače? Takže říkali, běž si máme hrát. No a ono to bylo tak, že pan učitel Vokáč na četnickou stanici přišla hláška, že ho mají zatknout. Jak ten četník se sebral, přišel Vokáč a řekl, pane učiteli, já vás mám prostě předvést a pravděpodobně nás zatkneme, takže hleďte, seberte se a utečte, já přijdu tak po obědě ve 2 hodiny, vy tu nebudete a bude to. No ale pan učitel Vokáč udělal to, že vzal Věrušku za ruku, paní Vokáčová a šli tím průhonem tam dole, u nás na rohu se rozloučili, oni šli k nám, koukali z okna, jak jde na Střešickou stanici, pak viděli, jak ho podváří a pak už ho nikdy neviděli. Takže jako to byly takový zážitky, jo. No. Zpívej, zoufej a plač, zdeptaný člověče. Modli se, máš-li zač, krev se rozteče. Slyšel jsi, jak zpívá kov, jak rána dopadla, čí hlava beze slov do bláta upadla. Naději viděl jsem zrát, tu krásnou naději, a blízku tušil zvát zvuk nových kročejí. Budoucnu zahleděn, ukuješ novou zbraň. Odvahou naplněn, schop se zas, vyj se braň. Odvahou naplněn, schop se zas, vyj se braň.